Měli jste za ty poslední 2 měsíce nějaké herní zážitky, o kterých byste se chtěli podělit? Batry. Já už nehraju hry. Hry jsou pro děcka. Reálný život je lepší, chápeš? Jak odjel? Počkej. Akože nehráš hry, lebo na toto sa budeme trošku musieť pozrieť. Trošku ťa budeme musieť rozbaliť. Ona už dospiela. A ja chcem vedieť, že prečo. Už je to veľká holka. Teďka už to je jenom v kuchyni. A... Pretože hry sú pro deti, víš? A ja nehraju. A nedívam sa na streamy, pretože to je taky pro deti. Chápeš? Reálny život, chápeš? Musíš začít řešit reálnym životem a ne pořád hrať ty hry. Prostě, když do práce přijdeš a začneš hrát hry, že je to trapný, že... Ty nechodíš do práce. To sa mi nepáči, že to je takto ako skorumpované. Ale ty si bol... A dobre, ale Sojkis mi povedal, že Donkis, teraz ma dobre počúvaj. Počúvaj ma. Ja potrebujem od teba, aby si mi hneď zavolal, keď to bude, okej? Okay? Hneď, spolu sme robili ten kanál, musíš. Tak potom som poslal, keď som povedal, dobre môj. Nebolo to trošku divný, když sa k tobě takhle naklonil? Nebo ste na to zvyklí? Normálne máš pomaly, že takto chytil za tričko a musel som. Počúvajte ma. Rozprávame o technike niekedy, ano. Rozprávame o hrách niekedy, o sexe, o jedle a tak ďalej. Mám vynikajúcu novinku v mojom živote. Povidej. Máš nový gauč? Myslíš ten casting gauč? On to není jako úplně gauč, on je to takový jako pologauč k tomuto křeslu. Ježíš, Kordio, ty jsi strašně detailista, dá se. Já hlavně Donatovi kdysi dávno sliboval, že za ním přijedu ho navštívit, takže musím koukat, co tam má, abych věděl, na čem budu sedět. A nejsem si jistý, že či konkrétně tuto budeš mít město, ale... Proč udělal ten tu věc? Já nevím, proč to udělal, to je divný. To je takový jako mezinárodní náznak něčeho, co není, tady nebudeš mít místo. Kde na kauč a děláš. OK, nevím, že či konkrétně tu budem, alebo budem hore v mojom tom vlastním studiu. Toto je také náhradná záležitost, aby jsem se mohl normálně v pohodě postavit a riešiť věci s mojím tým takým projektem, který teda chystám. Ale... Nechtom. Ale tak akože bolo by to podľa mňa úplne brutálne, kebyže sme tu obidvaja a robíme veci. Streamujeme, myslím. Ešte by to chtelo Sojkise, ja mám rád tie trojky. Jako streamování ve trojicích, kde to vidíte tady. Ale... Jediný čas, kedy behám, je keď idem z nejakého nákupného centra, alebo tak, keď neviem, zo som zaparkoval, tak do auta, keď je zima. Alebo... Na pumpe, keď tankujem, tak keď idem platiť a vracem sa späť k autu. A zima. Jo. A hlavne ale ja neutekam ani veľmi tak kvôli tomu, ako kvôli tomu, že ja nevypínam motor, keď tankujem. To znamená, že mne hocikto môže ukradnúť auto akurát vtedy. To náhodou? To nejde, ne? Na tých pumpách máš vypnúť motor? Tovar. Ale ja to nerobím. A minule som mal úplne málo benzínu, bol som s kamarátom. A hovoríme si, ty kokos, už musíme ísť akože na pumpu, lebo to bude rýb. Už mi neukazovalo vôbec, už to bolo také, že musel som fakt dávať pozor, že každú chvíľu budem končiť. A prišli sme na pumpu, konkrétne to bola Shellka, dajte mi peniaze, Shell. bola to Shellka, zastavil som auto, popol som ten oný, to viečko, začal som akože, strčil som ho dnu. A stlačil som akože pištol a už sa to celé zaktivovalo a pán prišiel ku mňa, pane, a ja prosím, vypol som pištol, že tu nemôžete mať zapnutý motor, že to takto nefunguje, že bohužiaľ budete musieť vypnúť motor, že to je zakázané. A ja že, aha, zaklapol som, dal som pištol naspäť, sadol som, že ďakujem vám. A odišiel som preč, akože... Veľký horenos, veľký pánko. A tam už načepováno tých 50 litrů. Kámo, veľký pánko si odišiel s prázdnou nádržou. A teraz akože sme išli a on kamarát na mňa kúka, že Donato, čo robíš? A ja mu hovorím, že ja nikdy nevypínam motor, keď tankujem. Nikdy.
To je prostě, to jsem já. A já kuka na mě, že dobré, ale my nemáme pohodné hmoty, ne? Musíš jít prostě a natankovat něco. A vtedy zrazu, že čo to bylo? Já jsem prešla. Ale to, já jsem hrála třeba například Konana, což hraješ taky, Kordusy, ne? No, nehraju, já jsem to stáhl, já jsem to hrál dohromady asi 5 nebo 6 hodin, pak jsem já to vypnul, no. Pak jsem to odinstaloval. Jo? Mě na té hře, jediná věc, co mi na té hře v tomhle stavu, ve kterém je, přijde zajímavá, je možnost udělat si větší penis, než mám v realitě. Ale potom tam jako chodím, koukám, jak se mu to bimbá, ale chci mu závidím. A pak vždycky... Počkej, máš screenshot, prosím tě, tvojí postavy v té hře. Já myslel, že nemám, ale mě na tom fascinoval vždycky takový ten moment a to je, myslím, věc, kterou by tam měli ještě dodělat. Že ve chvíli, kdy vy si tam dřepnete a jste úplně nazí a jste muž a máte dostatečnou výbavu, tak ono tak jako čouhá pod vaším zadkem, tak jako kinklá se to tam dole, fyzika penisu je tam skvělá, možná lepší než v realitě. A jak tam jde v dřepu, tak když jsou tam občas nějaký duny, tak by tam měli dodělat, že mu to bude dělat takhle jako cestičku ještě. Že tam bude jako lehce orat a bude zase zanechávat tu stopu. To je přesně to, co já od her čekám, tohle. Přesně to, co si právě popsal. Dělat penisem rýhu v písku. No, přesně to, co chci. A tam by pak mohly být třeba speciálně každý měsíc, by tam mohli dělat třeba nějaký soutěže, kdo udělá lepší výtvarný dílo. No. Akorát fyzika prsou se mi tam nelíbí, je tam hrozně taková, jak kdyby jsi měl 2 želatinové balóny, dělá to také divné, to je prostě, nejde to ono. Fyzika penisu! A všechno prostě, animovat, jo. Jsi někdo musel přemýšlet nad tím, jak se hýbe penis, jak se hýbu varlata. A musel tam zadávat ty čísilka. Prosím tě pěkně, můžeš na chvíločku iba zkontroluješ mi, že či se to dobře metě mezi tými nohami. Je to teraz takto dobré? Zvětšíme to trošku, možné? Já přemýšlím, jestli to volá na mámu, nebo co se to děje. Tak to muselo vyzerať prostě, určitě. Že přichází ten čas, kdy je opět čas se rozejít do svých domovů, což jsme všichni, takže prostě vypnout Skype. A děkuji, že jste tady byli. Baty, Donato. Děkuji, že jsme tady byli po dlouhý době. Bylo mi cťou tu opět být s vámi a roznášet lásku. A choroby z Afriky. What the hell?